V Česku dál platí povinnost vozit v autě zelenou kartu, tedy doklad o povinném ručení. Řada pojišťoven přitom upozorňovala klienty na to, že s příchodem nového roku ji už nebudou muset mít u sebe. Zelenou kartu totiž měli být schopni najít policisté sami v registru pojištění. Jenže poslanci se opozdili s přijetím nového zákona a tak bez zelené karty budeme moci jezdit možná až na podzim. Pokud jste si i vy od 1. ledna z peněženky anebo auta vyndali takzvanou zelenou kartu, tak ji tam rychle vraťte. Všechno je totiž jinak. A to i přesto, že následující informace na konci roku dostala řada klientů pojišťoven. Zelenou kartu pro prokazování zaplaceného povinného ručení na území Česka nový zákon od 1. ledna ruší. Karta jako taková podle důvodové zprávy ztrácí svůj význam vzhledem k digitalizaci systému kontrol pojištění. Stačí občanka, že? A víte o tom, že to je oficiálně až od podzimu? Ne, tak to nevím. Vypadá to, že si některé firmy, instituce a také lidé spletli dva různé zákony. Od nového roku začala platit novela silničního zákona. Ta mimo jiné upravuje třeba to, že šoféři u sebe nemusí mít řidičský průkaz. A pak tu máme zákon o pojištění odpovědnosti vozidla z pera ministerstva financí. Právě ten řeší povinné ručení. A ani tady jsme se nevyhnuli komplikacím. Slíbená digitalizace zelené karty měla být původně spuštěna k 1. červenci letošního roku, jenže si počkáme minimálně do podzimu. Vzhledem k trošku větší délce legislativního procesu se činnost posunula. U nás se posouval všechno skoro, tak proč by se neposouvalo tohle? Že? Neumějí to všechno rychle dát dohromady. Podle opozice vláda digitalizaci nezvládá. S nedávným spuštěním e-dokladu skolaboval systém a opozičním politikům vadí i nedostatečná komunikace právě v případě zmatků v termínech. Já bych ocenil a určitě by to ocenili i řidiči, kdyby všichni měli plnohodnotné informace, jak to tedy s těmi termíny a s těmi povinnostmi je. My už jsme si zvykli na to, že vláda slibuje spoustu věcí a pak je není schopná naplnit. Šité horkou věhlou všechno se vláda snaží jakoby spouštět a pak zjistí vlastně, že to nemá vůbec připravené. Pracujeme prostě na tom, aby to jádro české digitalizace, tedy ty centrální registry a ta takzvaná NIA, která ověřuje identitu, prostě byla stabilní. U toho se pak odvíjí stabilita všech aplikací. Bez fyzické zelené karty anebo její verze nahrané v mobilním telefonu i dál řidičům hrozí pokuta až do výše 3 000 korun. Klára Pospíšilová a redakce Televize Nova.